Při zabezpečení objektu jsou v celé instalaci velmi důležitým bodem vstupní dveře, skrz které je umožněn průchod do chráněného prostoru. Vhodný elektrický zámek je klíčovým prvkem celého přístupového systému. Před každou instalací je potřeba zvážit prostředí, do jakého se zámek instaluje, především frekvenci otvírání dveří, stupeň bezpečnosti a typ dveří. Často používané standardní stavební zámky a kování v kombinaci s elektromechanickými zámky nejsou vhodné pro exteriérové dveře s vysokou frekvencí otvírání. Kromě rychlé mechanické opotřebovanosti poskytují malou odolnost vůči fyzickým útokům. Při nepřiměřeně prudkém nárazu na dveře dochází k poškození mechanických částí zámků, nejčastěji k deformaci stavebního zámku a vylomení jazyčku elektromechanického zámku. Takové poškození si vyžaduje kompletní výměnu jednotlivých komponent u zamykajícího systému. Dalším častým problémem elektromechanického uzamykání je vysoká závislost na funkci samozavírače, kterou ovlivňuje především počasí. Pokud není samozavírač správně nastaven, mechanické části stavebního a elektrického zámku fyzicky zabrání zavření a zabezpečení dveří. Umístění elektromechanických zámků v dveřní zárubní je dalším bodem snižujícím kvalitu zabezpečení. Mnohokrát nepovolané osobě postačí na překonání dveří i obyčejná plastiková karta. Pomocí jí je možné dostat se k mechanismu zámku a odblokovat zámkový jazyček, přičemž není třeba vynaložit přílišnou fyzickou sílu, především když dveře nesprávně doléhají. Všechny ostatní kontrolní prvky přístupového systému v objektu se tak stávají méně efektivní a potenciální pachatel se velmi lehko dostává do chráněného prostoru. Stavební zámek z koulí je jen na první pohled dostatečná zábrana před nepovolaným vstupem. Není nic neobvyklého, že vstupní dveře mají skleněné výplně a ani bezpečnostní sklo nezabrání vandalovi primitivním způsobem překonat uzamykající systém. Běžně používaná skla se dají rozbít a dosáhnout nakliku z vnitřní strany dveří. Celý zábranný systém je opět neúčinný a rozbité sklo ve dveřích je pozvánkou pro další osoby, kterých si přítomnost v domě nepřejeme. Řešení uvedených problémů přinášejí elektromagnetické zámky, kterých velkou výhodou je vysoká zabezpečovací síla a konstrukce bez jakýchkoliv mechanických částí. Jsou určené pro typy dveří a vrat s pevným dorazem a vysokou frekvencí otvírání. Montáží se stávají pevnou součástí dveří. Elektromagnetický zámek se skládá z nárazové destičky namontované na pohyblivé části dveří a elektromagnetu, který se instaluje na pevném rámu. Elektromagnet a nárazová destička mají schopnost samopřilnutí, čímž zlepšují funkci samozavírače. Dveře se odblokují pomocí přístupového systému. Stačí použít identifikační médium, například DEK klíč, nebo v případě nižšího stupně zabezpečení i vstupního tlačítka. Vlastnosti elektromagnetických zámků dají možnost instalace více zámků na jedny dveře. Z důvodu vyváženosti zabezpečovací síly je doporučená montáž 2 elektromagnetických zámků na dveře. Ty jsou pak schopné odolat síle tlaku nebo nárazu až 600 kg. Elektromagnetické zámky s výstupem pro signalizaci ve spojení se vstupním systémem umožňují kontrolu stavu dveří s následnou signalizací a datovým výstupem. Informace o otevření a zavření dveří se zaznamenává v událostech vstupního systému a každá taková informace je adresná vůči osobě, která dveře odblokovala svým identifikátorem. Svými vlastnostmi vyhovují elektromagnetické zámky předpisům o zabezpečení únikových cest. V případě nežádoucího výpadku elektrické energie je možné elektromagnetické zámky zabezpečit pomocí záložních zdrojů. I u elektromagnetických zámků je potřeba dávat pozor na umístění jednotlivých komponentů systému. Když se využívá vstupní tlačítko, nesmí být umístěno příliš blízko dveří. V opačném případě může docházet k jeho zneužití a následným nepovoleným vstupům do objektu.
Elektromagnetické zámky jsou vhodné i do vnějšího prostředí, například na posuvné dveře při zabezpečení kontejnerových stání. Když jsou instalované na odlehlejších místech, doporučuje se zvuková signalizace upozorňující na otevření brány. Elektromagnetické zámky jsou vhodné pro exteriérové aplikace i proto, že při násilném otevření zůstává zámek nepoškozený.